Naše škola už několikátým rokem slaví Pancake Day. Tento den si připomínáme běh jedné paní z městečka Olney ve Velké Británii. Den před začátkem půstu připravovala tato paní palačinky, když uslyšela zvonit zvony blízkého kostela. A jak byla oblečená, v zástěře s čepicí na hlavě a pánvičkou v ruce, se rozběhla na mši. Cestou do kostela několikrát obrátila palačinku, aby se jí nepřepálila. Od té doby si lidé nejenom v tomto městečku připomínají tuto tradici. Letos jsme kvůli počasí vyměnili dvůr školy za tělocvičnu gymnázia a moc se nám tam líbilo. Vítězem prvního stupně se stalo družstvo 4. B a na druhém stupni učitelé poprvé porazili žáky 9. ročníku. Už se těšíme na příští závod.